Jaroslav Mezek byl školníkem na základní škole na Pomezí celých 34 let. Vytíral podlahy před Úsvitem, vydělával 120 korun na hodinu a nikdy si nevzal den volna. Když jednou našel v kartonové krabici na podlaze tělocvičny plačící novorozeně, vzal ho domů. Když zemřela matka jedné holčičky a nikdo se o ní nepřihlásil, požádal o pěstounskou péči. Když dítě s modřinami pod rukávy uteklo z pěstounské rodiny a schovalo se ve školním sklepě, Jaroslav ho adoptoval. Všechny 3 vychoval ze školnického platu a nikdy nikoho o nic neprosil. Pak na něj ale školská správa podala žalobu s tvrzením, že zpronevěřil školní majetek v hodnotě 1 milionu korun. Jaroslav seděl v soudní síni ve svém jediném dobrém obleku. Bez právníka, bez peněz na boj. A pak se otevřely dveře a do soudní síně vstoupilo něco, co tam ještě nikdy neviděli. Dopis přišel v úterý. Jaroslav seděl u kuchyňského stolu s papíry rozloženými před sebou a četl ten samý odstavec už po 4. Slova se neměnila. Občanskoprávní žaloba, zpronevěra majetku. 1 milion korun, jeho jméno vytištěné velkými písmeny na začátku každé stránky. Položil papíry a podíval se na své ruce. Stvrdlé, s jizvami přes klouby, s trvalou šmouhou špíny pod levým nehtem, kterou žádné drhnutí nemohlo odstranit. Tyto ruce uvolnily každý záchod v budově, 2krát přepojili osvětlení v jídelně a zalepili střechu tělocvičny materiály, které si sám koupil, protože pracovní příkaz ležel někomu na stole 3 měsíce. Teď byly ty samé ruce obviněny z krádeže. Kuchyň voněla včerejší kávou. Okolo stolu seděly 3 židle, žádná se k sobě nehodila. Jedna byla dubová s opěradlem, kterou Jaroslav našel na výprodeji, když Grace byly 2 roky. Jedna byla kovová skládací židle, kterou si přinesl ze školy poté, co vyměnili nábytek v jídelně. Třetí byla dřevěná stolička, kterou Liliana namalovala modře, když jí bylo 12. Jeho hnědá pracovní bunda visela na háčku u dveří. Na komodě v jeho ložnici stály vedle sebe 2 fotografie. Daniel ve 3 letech, bezzubý a usměvavý, pořízená 6 týdnů před meningitidou, a školní fotografie 3 dívek ve stejných šatičkách, které Jaroslav žehlil v 5 ráno, protože mu vadily pomačkané. Zvedl telefon a vytočil číslo. Grace to vzala na druhé zazvonění. Jaroslave. Byla jediná ze 3, kdo mu říkal křestním jménem. Nina mu říkala taty, Liliana mu říkala taty. Grace to zkoušela, když byla malá, a usadila se na Jaroslavovi, což se mu tajně líbilo, protože jeho matka říkala jeho jméno přesně takhle. Ahoj Gracie, nemáš moc práce? Procházím si spisy. Co se děje? Nic se neděje, Jaroslave. Promnul si čelo. Okres poslal nějaké papíry. Asi nic. Jaké papíry? Podíval se na hromadu na stole. 1 milion korun. Objednávky s jeho jménem dole. Data sahající 2 desetiletí nazpět. Říkají, že jsem si ze školy něco vzal. Na lince zavládlo ticho. Vzal si něco? Řekla Grace. Co věci? Potřeby. Vybavení. Mají dlouhý seznam, Gracie, ale já nic nevzal. Víš to. Vím to. Co přesně říká ta žaloba? Říká zpronevěra. To je to slovo, co použili. Kdo to podal? Dvořák. Ten nový ředitel. Další pauza. Ten, co škrtí rozpočet na údržbu. To je on. Kolik si nárokují? Jaroslav zaváhal. 1 milion. Grace dlouho mlčela. Když promluvila, její hlas byl jiný. Ostřejší, profesionální. S nikým nemluv. Nic nepodepisuj. Neodpovídej na hovory z okresu. Gracie, to je jen nějaké. Už jedu domů. Před 2 měsíci si udělala advokátní zkoušky. Máš domluvené pohovory. Nezahazuj to všechno kvůli nějakým papírům. Jaroslave, už balím. Otevřel pusu, aby argumentoval, ale na lince kliklo. Byla pryč. Jaroslav položil telefon a seděl v tichu. Kuchyňské světlo bzučelo nad hlavou. Chtěl vyměnit ten balast už měsíce. Vytáhl svůj spirálový sešit ze šuplíku s harampádím a napsal kuchyňská zářivka balast, vyměnit. Pak sešit vrátil a znovu se posadil. Poprvé od přečtení žaloby se bál. Nestráty. Jaroslav už prohrál. Ztratil Daniela. Ztratil svou ženu, když si zbalila tašku a odešla beze slova. Ztratil jakoukoliv šanci na pohodlný život v to ráno, kdy uslyšel plakat dítě v prázdné tělocvičně a rozhodl se ho zvednout. Bál se, co to udělá s dívkami. Parkoviště bylo prázdné ve 4:30 ráno, před 24 lety. Jaroslav zastavil a vypnul motor svého starého Fordu,
toho s rezavou korbou a topením, které fungovalo jen na straně řidiče. Chvíli seděl, termoska v jedné ruce, klíče v druhé. Měl rád tuto část dne, ticho, školu temnou a tichou, jen Jaroslav v budově a seznam věcí, které bylo potřeba udělat. Vstoupil bočním vchodem a prošel hlavní chodbou s baterkou. První zastávka byla vždy tělocvična. Za tribunou netěsnila trubka a chtěl zkontrolovat páteční opravu. Otevřel dveře tělocvičny a zastavil se. Něco plakalo. Ne kočka, ne vítr starými větracími šachtami. Dítě. Jaroslav stál ve dveřích. Paprsek jeho baterky proťal tvrdou podlahu a dopadl na vzdálený roh. Zvuk se odrážel od stěn a vracel se zdvojeně. Pomalu přešel podlahu. Jeho pracovní boty se ozývaly s každým krokem. Pláč zesílil. Kartonová krabice, hnědá, asi jako krabice kancelářského papíru, uvnitř deka, modrá se žlutými kačenkami a dítě. Drobné, s rudým obličejem, křičící, co to jen šlo. Jaroslav poklekl. Kolena mu praskla o podlahu. Posvítil baterkou na deku a uviděl kousek linkovaného papíru připíchnutého spínacím špendlíkem k okraji, rukou napsaná 5 slov: prosím, postarejte se o ni. Žádné jméno, žádné vysvětlení, jen prosba od někoho, kdo už byl pryč. Jaroslav se podíval na dítě. Nemohla mít víc než pár dní. Pěstičky měla zaťaté, oči pevně zavřené a každý dech byl kvílením. Dítě nedržel v náručí od Daniela. Naposledy to bylo v nemocnici. Jaroslav vyprávěl svému synovi příběh o psovi, který uměl létat. Monitory začaly pípat rychleji, pak se zastavily. Jaroslavovi se třásly ruce, sáhl do krabice a zvedl ji. Nevažila skoro nic. Držel ji u hrudi a jeho ruka zakryla celá její záda. Její hlava se mu vešla do dlaně. Ahoj, řekl. Tak ahoj, to je v pořádku. Nepřestala plakat, ale otočila tvář do jeho bundy a její pěstičky se trochu uvolnily. Jaroslav stál v temné tělocvičně, držel cizí dítě a neměl ponětí, co má dělat. Tak udělal jedinou věc, na kterou si vzpomněl. Mluvil dál. Jmenuji se Jaroslav, jsem tady školník. Opravuji věci, to je to, co dělám, takže se dáme dohromady. Dobře? Dítě vydalo zvuk, který nebyl tak docela pláč, spíše škytnutí. Jaroslav to vzal jako souhlas. Odnesl ji do hlavní kanceláře a zavolal policii. Přijeli za 12 minut, pak sanitka, pak sociální služby. Žena s deskami na poznámky a unavenýma očima se objevila kolem 7 hodiny, kdy už Jaroslav zabalil dítě do své pracovní bundy a přesunul se do školnické komory, protože to byla nejteplejší místnost v budově. Záchranáři dítě prohlédli a řekli, že je zdravé, studené, hladové, ale zdravé. Najdeme umístění, řekla sociální pracovnice Jaroslavovi. Dejte nám pár dní. Kam jde dnes večer? Máme nouzovou pěstounskou péči. Můžu si ji vzít hned. Jaroslav sklopil zrak. Dítě přestalo plakat před 20 minutami a usnulo mu na hrudi. Dýchalo tak lehce, že to pořád kontroloval. Mám volný pokoj, řekl. Sociální pracovnice si ho prohlédla. 43letý školník v hnědé pracovní bundě držící novorozeně ve školnické komoře. Pane Mezeku, to je velmi štědré, ale máme postupy. Já vím, jen říkám, že mám pokoj. Byl mého syna. Něco se jí změnilo v obličeji. Váš syn? Zemřel. Už dávno. Podívala se na dítě, pak zpět na Jaroslava. Pár dní, řekla. Do čtvrtka najdeme umístění. Čtvrtek je v pořádku. Čtvrtek přišel a odešel. Jaroslavův dům na Březové ulici měl 2 ložnice a koupelnu s oknem, které se nedovíralo. Ve druhé ložnici byla stále postýlka, ta s kolotočem z dřevěných hvězd, které Jaroslav vyřezal ručně, plyšový medvídek na matraci, hromádka obrázkových knih na poličce. Ty dveře neotevřel od pohřbu a neplánoval to. V noci, kdy přinesl dítě domů, je otevřel. Dlouho stál ve dveřích. Pak vyčistil postýlku, vypral prostěradla, položil dítě. Spala 2 hodiny, pak se probudila s křikem. Jaroslav ji nakrmil umělým mlékem z lahve, kterou mu dala sociální pracovnice, odříhl ji, přebalil ji, nosil ji sem a tam po malé místnosti, dokud se neuklidnila. O 1,5 hodiny později znovu křičela. Udělal to všechno znovu. Do svítání spal 40 minut. Měl mléko na košili a krk stuhlý z houpacího křesla. Stál v kuchyni a vařil kávu a uvědomil si, že je to první ráno po dlouhé době, kdy se neprobudil s pocitem hrůzy z nadcházejícího dne.
Pár dní se změnilo v týden. Týden se změnil ve 2. Sociální pracovnice volala s aktualizacemi, které nebyly aktualizacemi. Nouzová umístění byla plná. Pěstounské rodiny měly čekací listiny. Zvládá to Jaroslav? Potřebuje zásoby? Jaroslav potřeboval všechno. Neřekl to. Šel do obchodu s levnými nákupy a koupil plenky, lahve, látkové pleny a plastovou vaničku na koupání. Paní ředitelka, žena, která Jaroslava znala od začátku, mu dovolila vzít dítě do práce. Nenapsala to písemně, jen řekla: použijte zadní kancelář, držte dveře zavřené, kdyby šla školská rada. Jaroslav si zařídil koutek školnické komory s dekou a autosedačkou, kterou koupil v sekáči za pár korun. Vytíral chodby s dítětem spícím 10 metrů daleko. Když plakala, zvedl ji, posunul si ji na bok a dál pracoval jednou rukou. Učitelé si toho všimli. Samozřejmě, že ano. Učitelka 2. třídy přinesla tašku starých dětských oblečků své dcery. Učitel hudby přinesl krabici s umělým mlékem. Kuchařka z jídelny začala dělat extra talíř a nechávala ho na pultu ve školnické komoře, aniž by cokoliv řekla. Nikdo se Jaroslava neptal na dlouhodobý plán. Nikdo mu neřekl, že je v tom až po uši. Jen sledovali muže, který se celé dny pohyboval s prázdnýma očima a najednou se k něčemu vrátil. Dítě pojmenoval Grace po své matce. Byla to školní kuchařka, která vychovala 4 děti z platu, který sotva pokryl nájem a nikdy si na to nestěžovala. Když bylo Jaroslavovi 10 a dobírali si ho, že nosí každý den stejné boty, posadila ho a řekla: jsi dost dobrý, Jaroslave, nenech si nikým říkat něco jiného. Jaroslav si řekl, že pokud toto dítě ponese něčí jméno, mělo by to být její. Po 4 měsících zavolala sociální pracovnice naposledy. Pane Mezeku, stále nemáme umístění. Nikdo se nepřihlásil. Musím být k vám upřímná. Šance, že se případ opuštění novorozence v tomto okamžiku vyřeší s šledáním s biologickou rodinou, jsou velmi nízké. Co se s ní stane? Půjde do pěstounského systému. Jaroslav chvíli mlčel. Co když si ji nechám? Musel byste požádat o svěření do péče. Bylo by soudní jednání, prověrka, domácí návštěvy. Jak začnu? Soudní jednání bylo o 3 týdny později. Jaroslav seděl v soudní síni v jediném obleku, který vlastnil tmavě modrém dvoudílném z armády spásy, který mu visel příliš široce na ramenou. Boty si v noci předtím vyleštil hadrem a olejem na vaření, protože neměl leštidlo na boty. Soudkyně se podívala do spisu, pak na Jaroslava. Pane Mezeku, žádáte tento soud, aby vám udělil trvalou péči o kojence. Ano, madam. Pracujete jako školník. Ano, madam. A navrhujete vychovávat toto dítě sám. Ano, madam. Pane Mezeku, zvážil jste finanční požadavky, lékařské náklady, školné, základní potřeby výchovy dítěte od raného věku. Jaroslav se narovnal. Oblek mu neseděl, ale naplnil ho vším, co měl. Vaše ctihodnosti, vím, kdo jsem. Vytírám podlahy a opravuji trubky. Moc nevydělávám, ale to dítě bylo zanecháno na mé podlaze, v mé budově. Krmil jsem ji a přebaloval a seděl s ní každou noc 4 měsíce. Nikdo jiný se nepřihlásil. Ani jeden člověk. Odmlčel se. Potřebuje někoho. Jsem tady. Sociální pracovnice svědčila. Za 4 měsíce jsme neobdrželi jediný dotaz na toto dítě. Žádná biologická rodina se nepřihlásila. Pan Mezek je jejím jediným pečovatelem od noci, kdy byla nalezena. Dítě je zdravé, přibírá na váze a splňuje všechny vývojové milníky. A ve vašem profesionálním posouzení je to nejpečlivější pečovatel, se kterým jsem za dobu své práce spolupracovala. Soudkyně udělila prozatímní péči to odpoledne. Plná péče přišla o 6 měsíců později po 3 domácích návštěvách a prověrce, která vyšla bezchybně, protože Jaroslav Mezek nikdy v životě neporušil zákon. Vyšel z budovy soudu s Grace v jedné ruce a složkou právních dokumentů v druhé. Žena z kanceláře úřednice mu podržela dveře. Máte dobré srdce, pane Mezeku, řekla. Jaroslav se podíval na Grace. Žvíkala mu límec bundy. Potřebuje někoho. Řekl, to je všechno. To bylo už dávno. Grace udělala první kroky v Jaroslavově kuchyni. Seděla u toho stolu každou noc a dělala domácí úkoly od 1. třídy až po poslední ročník střední školy. Probojovala se střední školou. Prošla vysokou školou díky stipendiím a 3 brigádám a před 2 měsíci složila advokátní zkoušky. Jaroslav seděl v zadní řadě, když byla skládána přísaha,
v tom samém tmavě modrém obleku. Stále mu neseděl. Teď Jaroslav seděl u téhož stolu a hromada papírů říkala, že je zloděj. V 10:30 venku uslyšel auto. Světla prosvištěla kuchyňským oknem. Kroky na verandě. Jaroslav otevřel vchodové dveře. Grace stála na schodech s pojízdným kufrem a koženou taškou přes rameno. Měla na sobě šedý oblek. Jaroslav si toho všiml. Vypadala jako právnička. Nemusela sjezdit, řekl. Prošla kolem něj do kuchyně a zastavila se, když uviděla stůl. Papíry všude. Žaloba. Podrobný seznam. Objednávky s Jaroslavovým jménem vytištěným dole úhledným písmem. Grace položila tašku, vytáhla dubovou židli a sedla si. Zvedla první stránku a začala číst. Nakloněná dopředu. Jednou rukou otáčela stránky, druhou opřenou o stůl. Přesně v této pozici sedávala a dělala domácí úkoly, zatímco Jaroslav kolem ní vytíral podlahu. Vzhlédla. Řekni mi všechno. Jaroslav jí řekl všechno, co věděl, což nebylo moc. Dopis přišel bez varování. Žádný telefonát předtím. Jen hromada papírů v papírové obálce. Grace přečetla každou stránku. Žaloba měla přes 40 stránek a procházela ji stejně, jako procházela všechno, pomalu a důkladně. Jaroslav seděl proti ní a pil studenou kávu. Vzhlédla o hodinu později. Jaroslave, tohle je konkrétní. Mají data, čísla objednávek, částky. Tvrdí, že si objednal zásoby, které se nikdy do školy nedostaly. Nářadí, dřevo, barvy, osvětlení. Podepisoval jsem žádanky každý měsíc. To byla součást mé práce. Tady se říká, že si objednal materiály, které nikdy nebyly dodány. Po dobu 2 desetiletí. Všechno, co jsem objednal, šlo do té budovy. Každý šroub, každá plechovka barvy. Vedl jsem záznamy. Grace, jaké záznamy? Sešity. Zapsal jsem si každou opravu, kterou jsem udělal, každou dodávku, kterou jsem objednal, každou žárovku, kterou jsem vyměnil. Grace se na něj podívala. Kde jsou ty sešity? V kodbě ve skříni. Mám jich desítky. Grace se málem usmála. Pak se podívala zpět na papíry a její tvář zvážněla. Kdo je Richard Dvořák? Ředitel. Objevil se před nějakou dobou. A předtím. Stará ředitelka odešla do důchodu. Dvořák ji nahradil. Co o něm víš? Moc ne. Nosí nažehlené košile, mluví uhlazeně, snížil rozpočet na údržbu hned první měsíc. Zmínil jsem se paní ředitelce, že zásoby docházejí, i když rozpočet stále stoupá. O 2 týdny později se objevilo tohle. Grace chvíli mlčela, pak řekla, řekni mi o škole, řekni mi o všem. Jaroslav se podíval na své ruce. Kde chceš, abych začal? Od začátku. Tak Jaroslav mluvil. Ne o žalobě, ale o budově. Chodby, které vytíral před úsvitem. Topení, které opravoval díly z železářství. Střecha, kterou sám zalepil. Školnická komora, kde si držel nářadí, sešity a chvíli i autosedačku s dítětem. A skříň, kam každé odpoledne chodívala malá holčička s domácími úkoly a ptala se, jestli má Jaroslav nějaké krekry. Niny matka byla žena jménem Carmen, která pracovala na 2 směny v městské jídelně. Od snídaně až do zavření 6 dní v týdnu. Měla tmavé kruhy pod očima a hrubé ruce z mytí nádobí. A každé ráno vodila Ninu do školy v čistém oblečení s pevně zapletenými vlasy. Nině bylo 5, byla tichá, malá na svůj věk. Seděla v zadní lavici první třídy a nezvedala ruku, protože její čeština nebyla dokonalá a některé děti se smály. Každé odpoledne v 15, když zazvonilo a chodby se vyprázdnily, objevila se Nina u Jaroslavovy školnické komory. Neklepala. Prostě se objevila a sedla si na převrácený kbelík u dveří. Pane Jaroslave, máte krekry? Jaroslav měl vždy krekry. Začal si v komoře držet krabici slaných sušenek poté, co přišla po druhé. Podal jí pár a ona je jedla po jednom, zatímco pracovala na matematice. Kolik je 7 plus 8? Zeptala se. Co myslíš? Počítala na prstech. 15. Tak vidíš. To trvalo měsíce. Jaroslav se nikdy neptal, proč nechodila do školní družiny. Věděl to. Carmen si to nemohla dovolit. Z jídelny ji nepustili dříve než v 6 a nikdo jiný tam nebyl. Takže každé odpoledne Jaroslav a Nina seděli ve školnické komoře. Ona dělala domácí úkoly. On třídil zásoby a odpovídal na její otázky. Někdy usnula na kbelíku a Jaroslav ji odnesl do hlavní kanceláře a čekal, až Carmen přijede ve svém starém sedanu, stále ve svém jídelním oblečení,
vonící po mastnotě a kávě. Děkuji, pane Jaroslave, řekla Carmen pokaždé. Nevím, co bych si počala. Není s ní žádný problém. Doma o vás mluví. Říká, že jste nejchytřejší muž ve škole. Jaroslav se zasmál. Ještě nepotkala učitele přírodopisu. Carmen se usmála. Měla unavený úsměv, ale byl skutečný. Nehoda se stala ve čtvrtek v únoru. Z ledovatělé silnice dodávka přejela středovou čáru na dálnici. Carmen jela domů z jídelny. Zemřela dříve, než dorazila sanitka. Nina byla ve školnické komoře, když ji přišla najít paní ředitelka. Jaroslav viděl ředitelčin obličej a věděl, že ten výraz už viděl. Sám ho nosil, když stál v nemocniční chodbě a všechno se mu hroutilo pod nohama. Níno, zlatíčko, řekla paní ředitelka, můžeš se mnou na chvilku. Nina se podívala na Jaroslava. On přikývl. Jdi, zlatíčko. Budu tady. Řekli jí to v ředitelčině kanceláři. Jaroslav stál před dveřmi a slyšel, jak začala plakat. Nehlasitě. Tiše. Ten druh pláče, který ještě nemá slova. Čekal. Po 20 minutách vyšla paní ředitelka. Sociální služby jsou na cestě. Zavolali jsme všechny kontakty na Carmen. Někdo přijede? Zatím ne. Jaroslav vešel do kanceláře. Nina seděla ve velké židli za stolem. Nohy se jí houpaly nad podlahou. Domácí úkol měla stále na klíně. Obličej měla mokrý, ale stichla. Jaroslav si přitáhl židli a sedl si vedle ní. Pane Jaroslave, ano Nino, moje máma je mrtvá. Vím, zlatíčko. Co se mnou stane? Jaroslav neměl dobrou odpověď. Tak řekl jedinou pravdu, kterou mohl. Budeš v pořádku. Jak to víš? Protože se o to postarám. Ještě tentýž týden požádal o svěření do péče. Sociální pracovník byl tentokrát jiný. Mladý muž v kravatě se složkou plnou formulářů. Jaroslav vyplnil každý z nich. Proces už znal. Pane Mezeku, už máte jedno dítě ve své péči. Vím, a váš příjem se nezměnil. To taky vím. Přijmout druhé dítě bude. Chodila do mé skříně každé odpoledne měsíce. Jí krekry a dělá domácí úkoly a usíná na kbelíku. Její matka právě zemřela a nikdo si pro ní nepřišel. Neptám se vás, jestli je to praktické. Žádám vás, abyste mi ji nechal vzít domů. Sociální pracovník se na Jaroslava dlouho díval. Pak začal vyplňovat papíry. Grace byly 2 roky, když se Nina nastěhovala. Jaroslav přesunul věci Grace do své ložnice a dal Nině vlastní pokoj. Grace se jednu noc vztekala a pak přestala, protože Grace se přizpůsobila všemu. Nina byla těžší, první týden nemluvila. Seděla u stolu a zírala na talíř. Jaroslav jí každé ráno dělal míchaná vejce s toastem, protože mu řekla, že to dělala její matka. 8. den Jaroslav sešel dolů a našel Ninu stát u sporáku. Co to děláš? Zeptal se, dělám vajíčka. Rozbila jedno do pánve. Děláte je špatně. Máma vždycky přidávala mléko. Jaroslav sledoval 5letou holčičku, jak ho učí míchat vejce. Seděli spolu u stolu, Nina na kovové skládací židli a snídali v tichu. Bylo to první celé jídlo, které snědla od Carmeniny smrti. Pak přišla Liliana. Grace byly 4 a Nině 7, když ji Jaroslav našel. Vytíral chodbu v přízemí v 6 ráno a uslyšel něco ze sklepa. Ne trubku, ne krysu, něco těžšího. Otevřel dveře do sklepa a šel dolů s baterkou. Za starým kotlem, schoulená mezi zdí a hromadou rozbitých stolů, ležela dívka na betonové podlaze. Bylo jí 8. V půlce června měla na sobě dlouhé rukávy. Ahoj, řekl Jaroslav. Nepohnula se. Přikrčil se. Jmenuji se Jaroslav. Jsem školník. Jsi zraněná? Zavrtěla hlavou. Máš hlad? Neodpověděla. Ale její oči se přesunuly k termosce v jeho ruce. Mám tu kávu, ale to asi není pro tebe. Co kdybych šel nahoru a přinesl ti něco k jídlu? Zírala na něj. V jejich očích nebyl strach. Bylo to něco za strachem. Dítě, které už nic dobrého neočekávalo. Hned jsem zpátky, řekl Jaroslav. Slibuju. Šel nahoru, ohřál polévku na vařiči ve své skříni, vzal deku ze strát a nálezů a oboje donesl dolů do sklepa. Byla tam pořád. Nepohnula se. Jaroslav položil polévku vedle ní a přehodil jí deku přes ramena. Pak si sedl na podlahu pár metrů dál a čekal. Po chvíli vzala polévku a pomalu ji vypila. Jak se jmenuješ? Zeptal se Jaroslav. Nic. To je v pořádku. Nemusíš mi to říkat. Dopila polévku, odložila plechovku a víc si přitáhla deku. Pak zavřela oči. Jaroslav zavolal policii. Identifikovali ji jako Lilianu, 8 let,
v pěstounské péči 2 kilometry od školy. Když policisté požádali, aby ukázala ruce, vyhrnula si rukávy. Jaroslav odešel, aby jí dal soukromí. Pohled na tváři policisty, když se vrátil, řekl vše. Pěstounští rodiče byli zatčeni to odpoledne. Liliana šla do nouzového umístění s novou rodinou. Jaroslav šel domů, sedl si ke kuchyňskému stolu a nedotkl se večeře. O 3 dny později zavolal sociální pracovník. Nouzové umístění nefunguje. Nemluví, nejí. Pořád se ptá na školníka. Přiveďte ji sem, řekl Jaroslav. Liliana dorazila s pytlem na odpadky plným oblečení a plyšovým králíkem s jedním chybějícím uchem. Seděla u kuchyňského stolu na 3. židli, dřevěné stoličce a neřekla ani slovo. Grace seděla vedle ní a vybarvovala. Nina jí přinesla talíř míchaných vajec s mlékem, tak, jak je dělávala Carmen. Liliana nejedla, nemluvila. 2 týdny se pohybovala po domě beze zvuku a Jaroslav ji nechal. Netlačil, nepokládal otázky. Dělal jídla, pral jí oblečení a nechával rozsvícené světlo v chodbě v noci, protože si všiml, že spí s otevřenými dveřmi. Pak jednoho rána Jaroslav připravoval kávu v kuchyni. Liliana se objevila ve dveřích v pyžamu, které jí nesedělo, držíc plyšového králíka za jedno zbývající ucho. Paně Jaroslave. Dobré ráno, Lilianko. Dlouho tam stála. Jaroslav si nalil kávu a čekal. Můžu u vás zůstat navždy? Jaroslav odložil hrnek. Podíval se na ni. No, řekl. Ano, můžeš. Adoptoval ji o 4 měsíce později. 3 dívky, 3 židle, 1 plat. Jaroslav prodal auto, jezdil autobusem do práce, což znamenalo odcházet z domu ve 4 ráno místo ve 4:30. Pracoval na 2 směny, když byly k dispozici, a na 1, když nebyly. A tak či onak, každý halíř dal na dívky. Jedl poté, co jedli oni. Některé noci to znamenalo, že nejedl vůbec, protože 3 rostoucí děti spotřebovaly hodně jídla na školnický plat. Opravoval jejich oblečení místo kupování nového, vypůjčil si z knihovny knihu o pletení vlasů a cvičil na mopové hlavě, dokud to nedokázal bez dívání. Nikdy nevynechal školní hru, nikdy nevynechal schůzku s učiteli, nikdy nevynechal návštěvu u lékaře. Stříhal si vlasy sám kuchyňskými nůžkami, aby ušetřil pár korun. Nikdo mu neřekl, že dělá něco pozoruhodného a Jaroslav si nikdy nemyslel, že by to tak bylo. Když se ho sousedka zeptala, jak zvládá 3 děti sám, jen řekl, jsou to hodné holky. Jako by mu dělali laskavost. Grace vzhlédla od papírů. Jaroslave, některé z těchto objednávek, předtím, než mohla dokončit, otevřely se vchodové dveře. Nina stála ve dveřích s cestovní taškou a svou nemocniční visačkou stále připnutou k uniformě. Jela jsem rovnou ze směny, řekla, podívala se na stůl. To je ta žaloba, to je ono. Nina šodila tašku ke dveřím, přešla k Jaroslavovi a objala ho. Chvilku se ho držel déle než obvykle. O 15 minut později vešla Liliana zadními dveřmi, jak to vždycky dělala, s taškou a vlastní složkou. Něco jsem přinesla, řekla. Všechny 3 židle byly obsazené. Jaroslav stál u pultu a sledoval je. Grace s papíry od žaloby. Nina četla přes její rameno. Liliana vytahovala fotografie ze své složky. Podívejte se na tohle, řekla Liliana. Rozprostřela fotografie po stole. Školní chodba s odlupující se barvou až na holou zeď. Učebna s rozbitým topením. Koupelna s prasklým umyvadlem, která byla nahlášena 3krát. Požární východ se zaseknutou klikou. Fotím to už měsíce, řekla Liliana. Chtěla jsem podat stížnost školní radě na stav budovy. Každé čtvrtletí je v rozpočtu na údržbu víc peněz. A každé čtvrtletí je budova horší. Grace vzhlédla od žaloby. Víc peněz v rozpočtu. Mnohem víc. Nina skenovala objednávky. Zastavila se u jedné a podržela ji vedle jedné z Lilianiných fotografií. Grace, řekla Nina pomalu, podívej se na tohle. Grace vzala stránku. Co s tím je? Podívej se na datum. Grace se podívala. Její výraz se změnil. To je z loňského března. Jaroslav na té škole nepracuje od doby, co odešel do důchodu, řekla Nina. Podívala se na Jaroslava, pak zpět na papír. Odešel do důchodu před 2 lety. V kuchyni zavládlo ticho. Grace vytáhla z hromady dalších 5 objednávek. Všechny datované po Jaroslavově odchodu do důchodu. Všechny s jeho jménem vytištěným dole. Všechny podepsané podpisem, který se zdál být jeho, ale nebyl úplně správný. Jaroslav se naklonil a studoval podpisy. To není moje písmo, řekl tiše.
Grace zvedla stránku. Její hlas byl klidný, ale prsty měla pevně sevřené na papíře. Tyto objednávky nesou tvé jméno, Jaroslave. Ale nepracuješ tam od doby, co jsi odešel do důchodu. Podívala se na něj. Někdo sfalšoval tvůj podpis. Grace byla následující ráno dříve vzhůru než Jaroslav. Když přišel v 5 hodin do kuchyně, seděla u stolu s jeho spirálovými sešity naskládanými před sebou. Papíry k žalobě rozložené vedle. Jak dlouho jsi vzhůru? Zeptal se Jaroslav. Už nějakou dobu. Udělej kávu. Jaroslav udělal kávu. Grace dál pracovala. Vytáhla všechny sešity z chodby ze skříně. Bylo jich hodně, každý s datem na obálce Jaroslavovým úhledným tiskacím písmem, každý plný denních záznamů. Dokončené opravy, objednané zásoby, odpracované hodiny, každá žárovka, každá trubka, každý galon vosku na podlahu. Jaroslave, tohle je pečlivé, řekla Grace. Rád si vedu záznamy, zaznamenal si všechno. Byla to moje práce. Grace položila jeden ze sešitů vedle objednávky ze žaloby. Podívej se na tohle. Tvůj sešit říká, že si v říjnu objednal 12 litrů vosku na podlahu. Objednávka, kterou má školská zpráva ve spise, říká 30. Jaroslav se zamračil. Nikdy jsem neobjednal 30 litrů. Tolik jsme nepoužili za celou sezónu. A tady. Ukázala. Tvůj sešit říká, že si v listopadu vyměnil 4 zářivkové balasty. Záznamy zprávy ukazují 18. 4 učebny potřebovaly balasty. Vyměnil jsem 4. Nina stála ve dveřích, stále v oblečení, ve kterém spala. Takže někdo změnil čísla. Grace přikývla. Někdo buď změnil Jaroslavovi původní objednávky, nebo pod jeho jménem podal úplně nové. Posadila se. První 2 desetiletí záznamů se šodují téměř dokonale. Jaroslavovi sešity a spisy zprávy se šodují. Pak převzal Dvořák a všechno se změnilo. Jak moc špatně? Zeptala se Liliana z chodby. Špatně. Objednávky začínají být okamžitě vyšší než Jaroslavovy záznamy. Zpočátku malé, extra balení čisticího roztoku, pár litrů barvy navíc. Nakonec objednávky ukazují 3krát a 4krát více, než Jaroslav skutečně požadoval. Kam se poděly všechny ty peníze? Zeptala se Nina. To je to, co se chystám zjistit. Grace strávila zbytek dopoledne na svém notebooku u kuchyňského stolu. Jaroslav se jí snažil přimět k jídlu. Odmítla. Udělal sendvič a položil ho vedle jejího lokte. Snědla ho, aniž by vzhlédla. Kolem poledne zavřela notebook a řekla: šedá pole služby. Všichni se na ní podívali. Každá předražená objednávka byla splněna společností zvanou šedá pole služby. Vyhledala jsem to v státním obchodním rejstříku. Otočila obrazovku, aby to viděli. Šedá pole služby byla založena asi před 18 měsíci. Jednatelem společnosti je Dvořákův švagr. V místnosti zavládlo ticho. Takže Dvořák předražoval objednávky, řekla Nina. Proháněl je přes společnost svého švagra za vyšší ceny a rozdíl si nechával. Přes 8 milionů korun, řekla Grace, na základě toho, co dokážu vystopovat. A když si Jaroslav všiml, že čísla zásob nesedí a něco řekl paní ředitelce, Dvořák ho potřeboval umlčet, takže podal žalobu, obvinující Jaroslava z přesně toho, co Dvořák sám dělal. Jaroslav pomalu zavrtěl hlavou. Jen jsem řekl paní ředitelce, že zásoby neodpovídají rozpočtu. Nechtěl jsem způsobit potíže. Ty si to nespůsobil, řekla Grace. Používal tvoje jméno, aby se kryl. Jaroslav tam seděl a díval se na stůl, své sešity na jedné straně, podvodné objednávky na druhé. Desítky let poctivé práce proti vymyšlené papírové stopě, která ho měla pohřbít. Co budeme dělat? Zeptal se. Půjdeme do školy, řekla Liliana. A ukážu ti, jak vypadá 8 milionů korun chybějící údržby. To odpoledne je Liliana zavedla bočním vchodem se svou služební kartou. Budova vypadala hůř, než si Jaroslav pamatoval. Zanechal ji v dobrém stavu. Teď se v hlavní chodbě loupala barva. Vodní skvrny se rozšířily po stěnách učeben. Podlaha tělocvičny, kde Jaroslav našel Grace v kartonové krabici, měla prasklinu táhnoucí se od konce ke konci. Liliana je vedla budovou a ukazovala. Prasklé umyvadlo v horní koupelně jsem nahlásila 3krát. Požární východ na východní straně je zaseknutý od podzimu. Topení v mé učebně přestalo fungovat v listopadu a dali mi elektrické topení místo toho, aby ho opravili. Grace vše fotila na svůj telefon. Tohle je, kam šly ty peníze, řekla Liliana. Mínila, že peníze sem nešly. Tisíce korun schválených na opravy, které se nikdy nestaly.
putovali do společnosti, která existovala jen na papíře a nikde jinde. Jaroslav přejel rukou po stěně chodby, barva se mu otiskla na prsty. Tuto stěnu dvakrát namaloval ve svém volném čase, o víkendech, když byla budova prázdná, protože děti by se neměly dívat na rozpadající se zdi. Jaroslave, řekla Grace jemně. Otřel si ruku o kalhoty. Jsem v pořádku. Pojďme. Zpráva se rozkřikla. Jaroslav nevěděl jak. V tak velkém městě nikdy nevěděl. Sousedka přišla druhý den ráno s pekáčem a složeným kusem papíru. Zapsala jsem si všechno, na co si vzpomínám, řekla. Pokaždé, když Jaroslav něco opravil na této ulici, moje zábradlí na verandě, plot rodiny Garcia, kostelní schody dole na bloku, nikdy si neúčtoval ani korunu. Podala papír. Pokud budete potřebovat, aby to někdo řekl u soudu, budu tam. Kuchař z jídelny zavolal ten večer. Pracoval s Carmen. Pamatuji si, jak Jaroslav přivážel ty holky na palačinky každou neděli ráno. Objednal 3 dětské porce a kávu pro sebe. Nikdy si neobjednal jídlo. Začal jsem dávat holkám extra palačinky a Jaroslav o tom nikdy nic neřekl, ale poznal jsem, že si toho všiml. Vdova po bývalém řediteli přijela s obálkou. Můj manžel si všechno schovával, řekla. Našla jsem tohle v jeho kartotéce. Uvnitř byl dopis na hlavičkovém papíře školské zprávy, který Jaroslavovi povoloval používat školní kuchyň a sklady pro osobní účely mimo školní hodiny, podepsaný paní ředitelkou, datovaný z doby, kdy Grace byla ještě miminko. Napsal to, protože se Jaroslav stále snažil platit za elektřinu, kterou spotřeboval na ohřívání lahví pro kojence. Můj manžel řekl, že to je nesmysl a dal to písemně, aby si Jaroslav přestal dělat starosti. Grace zvedla dopis. Tohle pokrývá polovinu toho, z čeho ho obvinují, z používání školních zdrojů pro osobní účely. Jaroslav měl písemné povolení. Pokud jste se dostali až sem v Jaroslavově příběhu, přihlaste se k odběru, protože to, co se stane dál, je část, na kterou jsem čekal, abych vám ji řekl. 2 dny před soudem dorazil dopis od Dvořákova právníka. Grace ho četla u kuchyňského stolu, zatímco Jaroslav vytíral podlahu, která nepotřebovala vytírat, ale Jaroslav ji vytíral stejně, protože to Jaroslav dělal, když byl úzkostný. Je to nabídka mimosoudního vyrovnání, řekla Grace. Jaroslav se zastavil. Jaká nabídka? Chtějí, abys přijal pokutu 100 000 korun a podepsal prohlášení, ve kterém přiznáš neoprávněné používání školního majetku. Výměnou za to stáhnou celou žalobu. 100 000 korun. Nemusel bys jít k soudu. Bylo by to za tebou. Jaroslav se opřel o násadu mopu. 100 000 korun byly skutečné peníze. Bylo to víc než měsíční plat, který dříve vydělával a bylo by to hotové. Žádná soudní síň, žádní právníci, žádné riziko. Ale přišlo by to s prohlášením, jeho jménem vedle slova neoprávněné písemným přiznáním, že udělal něco špatně. Bude to ležet někde ve spisu a každý, kdo se podívá, to uvidí a nikdo si nepřečte malý tisk. Dlouho o tom přemýšlel. Jaroslave, řekla Grace, sledovala ho, přemýšlím. Můžu něco říct? Podíval se na ni. Když jsem studovala práva, chtěla jsem to vzdát. 3krát. Ty hodiny, dluhy, pocit, že tam nepatřím. Pokaždé, když jsem ti zavolala, řekl si to samé. Jaroslav mlčel. Řekl si, co začneš, Gracie, to dokončíš. Snadná cesta a správná cesta nejsou totéž. Položila dopis na stůl. To si nás naučil. Všechny 3. Naučil si nás nikdy nejít snadnou cestou, když správná cesta byla těžší. Odmlčela se. Neber ji teď. Jaroslav se podíval na dopis o vyrovnání. Pak se podíval na Grace. Odmítni to, řekl. Tu noc Jaroslav myl nádobí v kuchyni, když se mu na hrudi usadil tlak. Neostrý, nenáhlý, prostě tíha, jako by mu někdo tlačil dlaní na hrudní kost. Sevřel okraj pultu a zůstal nehybný. Trvalo to asi 15 sekund. Pak to polevilo. Jaroslav vydechl a znovu pustil vodu. Nina stála ve dveřích. Jsi v pořádku? Zeptala se. Fajn. Rychle jsem se zvedl. Nina si ho prohlédla. Byla registrovaná zdravotní sestra. Strávila dost směn na kardiologickém oddělení, aby věděla, co právě viděla. Ale znala také Jaroslava. Tlačit na něj noc před největším ránem jeho života by věci jen stížilo. Vypij trochu vody, řekla. Dobře. Nezmiňovala to, ale nepřestala ho sledovat. Ráno v den soudu byl Jaroslav vzhůru ve 4:30, protože Jaroslav byl vždy vzhůru ve 4:30.
Oblékl si svůj tmavě modrý oblek, ten samý z armády spásy, který nosil na každé slyšení o opatrovnictví a na každou promoci. Stále příliš široký přes ramena. Grace už seděla u stolu se svými poznámkami, oblečená a připravená. Nina se šla dolů v tmavé blůze a nažehlených kalhotách. Liliana měla na sobě svůj učitelský kardigan a nesla složku s fotografiemi. Jeli Niným autem. Moc nemluvili. Grace si v předním sedadle opakovala poznámky. Liliana držela složku s fotografiemi na klíně. Jaroslav seděl vzadu a díval se z okna na projíždějící město. Budova soudu byla dvoupatrová cihlová stavba přes město. Zaparkovali na ulici a šli k předním schodům. Jaroslav se zastavil. Chodba uvnitř byla plná lidí. Viděl je přes skleněné dveře, stáli podél obou stěn, seděli na dřevěných lavicích, zaplňovali chodbu. Známé tváře. Sousedka se svým písemným seznamem, kuchař z jídelny, učitelé ze školy, rodiče studentů. Žena, které Jaroslav opravil kapající kohoutek jednoho sobotního odpoledne, protože se o tom zmínila v kostele. Muž, jehož syn sedával ve školnické komoře a dělal dělení, zatímco Jaroslav třídil zásoby. Vdova po bývalém řediteli stojící blízko dveří soudní síně s autorizačním dopisem v ruce. Jaroslav stál na předních schodech a díval se na ně všechny přes sklo. Co tady všichni ti lidé dělají? Řekl. Grace mu položila ruku na paži. Přišli kvůli tobě. Jaroslav prošel chodbou a lidé se k němu natahovali. Ne aby ho chytli, jen aby se dotkli. Ruka na rameni, kývnutí, zašeptané jsme s tebou. Nevěděl, co si s tím vším počít, tak jen přikývl a šel dál. Soudní síň byla menší, než očekával. Dřevěné obložení, zářivkové osvětlení, řady lavic už se plnily. Jaroslav seděl u obhajovacího stolu ve svém tmavě modrém obleku. Grace seděla vedle něj s hromadou složek a Jaroslavovými spirálovými sešity. Nina a Liliana seděli v první řadě za zábradlím. Přes uličku seděl Dvořákův právník už u žalobního stolu, vysoký muž v drahém obleku si rovnal papíry. Dvořák seděl vedle něj, nažehlená košile, ruce složené, díval se přímo před sebe. Jaroslav se podíval na Dvořáka. Dvořák se nepodíval zpět. Soudkyně vstoupila. Všichni se postavili. Jaroslavovi při vstávání prasklo v kolenou a Grace se na něj podívala. Jsem v pořádku, řekl. Soudkyně, šedovlasá žena s brýlemi na čtení, se usadila na své židli a otevřela spis. Toto je občanskoprávní žaloba podaná školskou správou proti Jaroslavovi Mezeku, alleging z pronevěru majetku správy. Obhájce, jsou obě strany připraveny. Připraveni, vaše ctihodnosti, řekl Dvořákův právník. Grace se postavila. Připravena, vaše ctihodnosti. Jaroslav ji sledoval. Byla dítětem v kartonové krabici a teď stála v soudní síni. Jaroslavovi se stáhlo hrdlo a sklopil zrak na své ruce. Dvořákův právník šel první. Na jeho jméně nezáleželo. Záleželo na příběhu, který vyprávěl. Postavil se před soudkyni a předložil to. Objednávky táhnoucí se 2 desetiletí, nářadí, zásoby, stavební materiály objednané pod jménem Jaroslava Mesku a nikdy nevyúčtované. 1 milion korun majetku správy, který zmizel. Měl data, měl čísla a znělo to, jako by Jaroslav tiše okrádal školu jednu objednávku za druhou. Toto není případ jediného pochybení, řekl právník. Toto je vzorec systematického zneužívání veřejných zdrojů důvěryhodným zaměstnancem, který zneužil svůj přístup ke školnímu majetku pro osobní zisk. Jaroslav seděl nehybně. Slova na něj dopadala jedno po druhém a každé z nich přistálo někde těžce. Na Grace přišla řada o 40 minut později, poté, co Dvořákův právník zavolal k pultu okresního účetního, aby prošel objednávky. Grace se postavila. Jaroslav viděl její ruce. Byly klidné, ale její pravý palec tlačil na ukazováček tak, jako to dělala, když byla nervózní. Dělala to od malička. Jaroslav si toho všiml a viděl, jak se nadechla, než promluvila. Prohlédl jste si sporné objednávky? Zeptala se Grace účetního. Ano, a tyto objednávky pokrývají přibližně 2 desetiletí. To je správně. Během té doby byly tyto objednávky schvalovány někým jiným než panem Meskem? Účetní se odmlčel. Objednávky byly podány pod jménem pana Mesku. To jsem se neptala. Byly přezkoumány nebo schváleny nadřízeným, ředitelem, správcem okresu? Standardní postup by vyžadoval administrativní schválení. Ano. A v případě těchto konkrétních objednávek bylo toto schválení uděleno? Musel bych zkontrolovat jednotlivé spisy. Grace,
Zvedla autorizační dopis od vdovy po bývalém řediteli. Mám zde dopis od ředitele školy, který panu Mezeku povoluje používat školní zařízení a zdroje pro osobní účely mimo školní hodiny, podepsaný a datovaný. Podala ho soudkyni. Vážená soudkyně, představuje by toto administrativní schválení. Námitka, řekl Dvořákův právník. Tento dopis předchází většině údajných incidentů. Zakládá to vzorec autorizovaného používání, řekla Grace. Také to dokazuje, že škola si byla plně vědoma aktivit pana Mesku a schvalovala je. Soudkyně se podívala na dopis, pak na Grace. Povoluji to, pokračujte. Grace se otočila zpět k účetnímu. Ještě jedna otázka. Objednávky podané v nejnovějším období poté, co pan Mezek odešel ze své pozice do důchodu, byly tyto také podány panem Meskem? Nesou jeho jméno a podpis. Pan Mezek odešel ze školské správy do důchodu. Od té doby tam není zaměstnán. Jak by mohl zaměstnanec v důchodu podávat objednávky? Účetní otevřel ústa a zavřel je. Žádné další otázky, řekla Grace. Sedla si. Jaroslav se na ní podíval. Nepodívala se zpět, ale její pravý palec přestal tlačit. Soudkyně vyzvala svědky. Grace měla seznam. Sousedka šla první. Stála v přední části soudní síně ve svém kostelním oblečení a mluvila jasně. Jsem Jaroslavova sousedka většinu svého dospělého života. Ten muž opravil na naší ulici všechno, co se kdy rozbilo. Moje zábradlí na verandě, můj kuchyňský kohoutek, plot rodiny Garcia, kostelní schody. Nikdy si nikomu neúčtoval ani korunu. Je to nejpoctivější člověk, jakého znám. Bývalá studentka šla další, žena ve svých 30 letech. Když jsem byla ve 3. třídě, rozbila se mi ramenní popruh na batohu. Nemohli jsme si dovolit nový. Pan Mezek ho opravil kusem kůže a nýtem. Znovu se rozbil následující týden a on ho znovu opravil. To se dělo po celý školní rok. Každé pondělí ráno na mě batoh čekal na háčku před jeho skříní. Popruh opravený, připravený k odjezdu. Nemusela jsem se ani ptát po prvním. Učitel v důchodu muž, který na škole učil přes 2 desetiletí, se postavil a řekl: Jaroslav Mezek zůstával ve škole každý štědrý večer, aby připravil vánoční hru, věšel světla, stavěl jeviště, maloval kulisy. Dělal to, protože rozpočet nepokryl tým na přípravu a Jaroslav řekl, že děti si zaslouží skutečné jeviště. Dělal to ve svém volném čase každý rok a nikdy nepožádal o přesčasy ani uznání ani cokoliv. Soudní síň byla po každém tichá. Nedramatické ticho, jen ticho lidí, kteří slyšeli potvrzení něčeho, co už věděli. Pak Grace zavolala Ninu na svědeckou lavici. Nina šla a sedla si. Byla klidná. Strávila dost času v nemocničních pokojích, aby věděla, jak se držet, když jsou věci vážné. Můžete popsat, jak jste se dostala k Jaroslavovi Mezeku? Zeptala se Grace. Nina složila ruce. Moje matka pracovala v městské jídelně na 2 směny, 6 dní v týdnu. Nemohla si dovolit školní družinu, takže každé odpoledne jsem chodila do Jaroslavovy školnické komory a tam si dělala domácí úkoly. Vždycky pro mě měl krekry, slané sušenky. Jedla jsem je po jednom, zatímco mi pomáhal s matematikou. A když vaše matka zemřela, byla jsem ve skříni, když mi to přišli říct. Bylo mi 5. Nikdo si pro mě nepřišel, žádná rodina, žádní přátelé mé matky. Jaroslav tam byl jediný. Požádal o svěření do péče ten týden. Jaký byl ten přechod? Těžký. Týden jsem nemluvila. Nejedla jsem. Jaroslav mi každé ráno dělal vajíčka, protože to dělala moje matka. Zpočátku je dělal špatně. Dal moc másla a žádné mléko. Odmlčela se. Naučila jsem ho, jak to dělat správně. To bylo poprvé, co jsem cítila, že by věci mohly být v pořádku. Jak byste popsala Jaroslava Mesku jako otce? Nina se podívala na Jaroslava. On se díval na své ruce. Nejenže mě přijal, řekla Nina. Ujistil se, že už se nikdy necítím sama. Každé odpoledne, každý večer, každé ráno tam byl. Ne proto, že musel, ale proto, že se rozhodl. Každý jednotlivý den. Grace přikývla. Děkuji. Pak zavolala Lilianu. Liliana šla k svědecké lavici tak, jak chodila každé ráno do své učebny, s rameny vzad, rukama podél těla, ale Jaroslav viděl, že má napjatou čelist. Můžete soudu říci, jak jste se dostala k Jaroslavovi Mezeku. Liliana se nadechla. Bylo mi 8. Byla jsem v pěstounské rodině, kde mi ubližovali. Utekla jsem a schovala se ve školním sklepě. Jaroslav mě našel v 6 ráno.
Přinesl mi polévku a deku. Sedl si na podlahu pár metrů dál a neptal se mě na žádné otázky. Jen čekal. Co se stalo potom? Zavolal policii. Moji pěstounští rodiče byli zatčeni. Šla jsem do nového umístění, ale nefungovalo to. Nejedla jsem, nemluvila jsem, pořád jsem se ptala na školníka. Podívala se na soudkyni. Jaroslav mě přijal. 2 týdny jsem nemluvila. Nikdy na mě netlačil. Prostě dělal jídla a pral mi oblečení a nechával rozsvícené světlo v chodbě, protože zjistil, že se bojím tmy. A pak? Jednoho rána jsem vešla do kuchyně a zeptala se ho, jestli můžu zůstat navždy. Řekl ano. Lilianin hlas zůstal klidný, ale její oči byly jasné. Byl první dospělý, který se mě kdy zeptal, jestli jsem v pořádku, a skutečně čekal na odpověď. Grace nechala na chvíli ticho. Pak otevřela své složky. Vaše ctihodnosti, ráda bych předložila důkazy týkající se objednávek, které jsou ústředním bodem této stížnosti. Předložila to po kouskách. Jaroslavovi spirálové sešity na jedné straně, oficiální objednávky zprávy na druhé. Ukázala, jak se rané záznamy dokonale šodují. Pak odchylka začínající, když převzal Dvořák. Ukázala nadhodnocená čísla. 12 litrů vosku na podlahu objednaných v Jaroslavových sešitech, 30 ve spisech zprávy. 4 vyměněné balasty, 18 na papíře. Předložila propojení se šedou pole služby, fiktivní společností registrovanou na Dvořákova švagra. Každá předražená objednávka byla splněna společností šedá pole služby za ceny výrazně nad tržní sazbou. Ukázala objednávky datované po Jaroslavově odchodu do důchodu. Objednávky nesoucí jeho jméno a podpis, který nebyl jeho. A ukázala Lilianiny fotografie. Rozpadající se chodby, rozbité topení, zaseknuté požární východy. Škola, kde byly přiděleny a utraceny 100 000 korun na údržbu na papíře a nic z toho nešlo do budovy. Muž sedící u tohoto stolu, řekla Grace, vedl písemné záznamy o každé opravě, kterou udělal, a každé dodávce, kterou objednal po více než 3 desetiletí. Tyto záznamy jsou pečlivé, konzistentní a ověřitelné. Objednávky podané pod jeho jménem po jeho odchodu do důchodu nejsou jeho prací. Podpisy nejsou jeho podpisy. A společnost, která obdržela platbu za dodávky, které nikdy nebyly dodány, je vlastněna rodinou muže, který podal tuto žalobu. Odmlčela se. Jaroslav Mezek neokradl tuto školu, udržel ji stát. Soudkyně se podívala na Grace, pak na Dvořákova právníka, který si psal poznámky, aniž by vzhlédl. Pane Mezeku, řekla soudkyně, přejete si učinit prohlášení. Jaroslav se postavil. Grace se dotkla jeho paže a on jí jednou poplácal ruku a šel dopředu. Stál u svědecké lavice a díval se na soudní síň. Všechny ty tváře, lidé, se kterými pracoval, vedle kterých žil, pro které opravoval věci. 3 ženy v první řadě, které mu říkali 3 různými jmény a všechny znamenali totéž. Vaše ctihodnosti, řekl Jaroslav, nejsem právník, jsem školník, vytíral jsem podlahy a opravoval trubky a měnil žárovky po více než 3 desetiletí a byl jsem hrdý na to, že to dělám. Odmlčel se. Soudní síň stichla. Nic jsem z té školy neukradl. Všechno, co jsem objednal, šlo do budovy. Vedl jsem záznamy, protože věřím v dělání práce správně. A pokud děláte práci správně, měli byste to být schopni dokázat. Podíval se na 3 židle za zábradlím, kde seděly jeho dívky. Lidé se mě ptali, proč jsem si vzal děti, které si nemůžu dovolit. Říkali, že nemám peníze, prostor ani čas. Měli pravdu ve všem. Nic z toho jsem neměl. Narovnal se. Ale nepotřebujete peníze na výchovu dětí. Potřebujete přítomnost. Musíte se ukázat. Ukazoval jsem se každý den pro ty dívky a ukazoval jsem se každý den pro tu školu a budu tady stát a říkat to každému, kdo se zeptá. Sevřel zábradlí. Klouby mu zbělaly. Přes hrudník se mu rozlil tlak. Stejný jako včera večer, ale těžší. Zůstal nehybný. Vidění se mu rozmazalo po okrajích. Cítil tep v krku. 3 sekundy. 5. 7. Jaroslav uvolnil stisk na zábradlí a narovnal se. 2krát zamrkal a podíval se na soudkyni. To je vše, co mám na srdci, řekl. Šel zpět ke stolu. Grace ho sledovala ostrýma očima. Nina v první řadě stichla. Viděla to. Věděla přesně, co právě viděla. Jaroslav si sedl a položil ruce na klín, aby nikdo neviděl, jak se mu třesou. Soudkyně si sundala brýle a dlouho se dívala na oba stoly. Pazikle. Ráda bych viděla oba právníky u lavice.
Soudkyně tiše hovořila s oběma právníky několik minut. Jaroslav neslyšel, co říkají. Grace stála u lavice s rukama spojenýma před sebou. Dvořákův právník vrtěl hlavou. Když se vrátili ke svým stolům, soudkyně se podívala na soudní síň. Než uslyším závěrečné řeči, chci poznamenat, že dnes předložené důkazy vyvolávají vážné otázky ohledně integrity finančních záznamů zprávy. Nařizuji, aby všechny materiály předložené oběma stranami byly uchovány pro nezávislé přezkoumání. Podívala se na Dvořákova právníka. Pokračujte. Dvořákův právník se postavil. Jeho závěrečné řeči byly stručné. Zopakoval čísla objednávek, částky v korunách, vzorec údajného zneužití. Neřešil sfalšované podpisy, propojení se šedou pole služby ani fotografie. Mluvil 4 minuty a sedl si. Grace se postavila. Neměla poznámky. Celé dopoledne je měla na stole, ale když přišel čas, nechala je tam. Vaše ctihodnosti, řekla, budu to držet jednoduché, protože muž, kterého obhajuji, je jednoduchý muž. Chtěl by, abych to řekla. Řekl by to sám. Je to školník. Opravuje věci. Tak se vždy popisoval a přesně to vždycky dělal. Mírně se otočila, aby viděla jak soudkyni, tak soudní síň. Jaroslav Mezek vydělal zhruba 400 000 korun za celou svou kariéru. 3 desetiletí vytírání podlah, opravování trubek, výměny žárovek, opravy střech. Ty peníze, téměř všechny, šly na výchovu 3 dětí, které neměly nikoho jiného na světě. Odmlčela se. Je to muž, který našel dítě v kartonové krabici na podlaze tělocvičny a vzal ho domů. Který přijal 5letou holčičku, jejíž matka zemřela a ujistil se, že se už nikdy necítí sama. Který našel dítě schované ve sklepě s modřinami na pažích a dal jí rodinu. Její hlas byl klidný. Jaroslav držel oči na svých rukou. Jaroslav Mezek neukradl 1 000 000 korun školské správě. Nemohl. Nikdy neměl 1 000 000 korun. Měl 2ložnicový dům, jízdenku na autobus a skříň plnou spirálových sešitů. Co měl, to rozdal. Každou korunu, každou hodinu, každý víkend, který strávil malováním chodeb a opravami topení a stavěním jevišť pro školní hry, na které nikdo neschválil rozpočet. Zvedla jeden z Jaroslavových sešitů ze stolu a držela ho. Toto je záznam 34 let poctivé práce. Každý záznam Jaroslavovým vlastním rukopisem. Každá oprava, každá objednávka, každá vyměněná žárovka. Tyto sešity se dokonale shodují se záznamy zprávy po 2 desetiletí. Pak přišel nový ředitel a čísla se přestala šodovat, protože je někdo začal měnit. Položila sešit. Objednávky podané pod Jaroslavovým jménem po jeho odchodu do důchodu jsou padělky. Společnost, která obdržela platbu za dodávky, které nikdy nebyly dodány, je vlastněna švagrem ředitele. 8 milionů korun, které měly jít na údržbu veřejné školy, kde děti sedí v učebnách s rozbitými topeními a prasklými umyvadly a zaseknutými požárními východy, šlo do kapes muže, který podal tuto žalobu. Grace se podívala na soudkyni. Jaroslav Mezek neukradl z této školy. Dal jí všechno, co měl. Dal nám všem všechno, co měl. Zastavila se. Některé z těch let to bylo skoro nic. Vždycky to stačilo. Sedla si. Jaroslav cítil, jak mu pod stolem našla ruku a jednou ji stiskla. Soudní síň stichla. Soudkyně si sundala brýle a položila je na lavici. Dlouho se dívala na papíry před sebou. Ve věci školské zprávy proti Jaroslavovi Mezeku řekla, žaloba se zamítá s odkazem na dřívější rozsudek. Jaroslav se nepohnul. Dále, pokračovala soudkyně, nařizuji okamžitý nezávislý audit účtů údržby školské zprávy za poslední 3 fiskální cykly. Všechny objednávky, smlouvy s dodavateli a platební záznamy musí být uchovány a zpřístupněny auditorům do 14 dnů. Podívala se přímo na Dvořáka. Tento soud bere velmi vážně jakékoliv důkazy finančního pochybení zahrnující veřejné prostředky. Dvořákův právník si sbíral papíry, aniž by vzhlédl. Dvořák se postavil, zapnul si sako a beze slova vyšel ze soudní síně. Nepodíval se na Jaroslava. Nepodíval se na nikoho. Jaroslav seděl u obhajovacího stolu a zíral na dřevěnou kresbu. Grace mu znovu stiskla ruku. Jaroslave, řekla je po všem, vyhráli jsme. Přikývl, otevřel pusu, aby něco řekl a nemohl. Nina a Liliana prošly zábradlím. Nina ho objala první, pak Liliana, pak Grace.
Jaroslav stál uprostřed svých 3 dívek v soudní síni, kde ho právě obhajovali, a přitiskl si obličej k temeni Graceiny hlavy a držel se. Venku byla chodba stále plná. Lidé tleskali, když Jaroslav prošel dveřmi soudní síně a vypadal tak nesvůj, že ho Grace musela držet za záda, aby se hýbal. Sousedka ho chytila za paži. Říkala jsem vám, že to uvidí. Kuchař z jídelny mu potřásl rukou a řekl, palačinky jsou na mě tuto neděli. Všichni 4. Vdova po bývalém řediteli mu držela ruku v obou svých a neřekla nic. Nemusela. Jaroslav se pohyboval davem tak, jak se vždy pohyboval světem. Tiše, trochu šrbený, neúplně si jistý, co si počít s pozorností. U schodů soudu se zastavil a podíval se zpět na budovu. Celou tu dobu, řekl tiše, a to je poprvé, co jsem byl u soudu sám za sebe. Grace ho slyšela. Udělal si to dobře tam. Nic jsem neudělal. Udělal si všechno, Jaroslave, už dávno. Dnes to byly jen papíry. Do týdne byl Dvořák suspendován bez platu. Okres oznámil vyšetřování. Do měsíce audit potvrdil, co Grace předložila u soudu. Přes 8 milionů korun v předražených objednávkách prohnaných přes fiktivní společnost schválenou Dvořákem. Byly podány trestní obvinění okresním prokurátorem. Dvořákův švagr spolupracoval. Jaroslav sledoval zprávy od svého kuchyňského stolu a moc o tom nemluvil. Noc po soudním procesu našla Nina Jaroslava v kuchyni v 10 hodin, jak stojí u dřezu a svírá pult. Jak dlouho? Zeptala se. Jaroslav nepředstíral, že neví, co myslí. Pár měsíců. Bolest na hrudi. Přichází a odchází. Jaroslave. Otočil se. Nina stála ve dveřích s překříženýma rukama a svým zdravotnickým výrazem. Tím, který nenechával prostor pro nesmysly. Kolik epizod? 4, možná 5. Trvání? 10, 15 sekund. Tlak? Neostrý. Dušnost? Někdy. Závrať? Jednou. Nina se na chvíli podívala na strop. Pak se podívala na něj. Zítra půjdeš k lékaři. Nino. Zítra, Jaroslave. Opřel se o pult. Nechtěl jsem, abyste si o mě dělali starosti, děvčata. Měli jste dost svých starostí. Nina přešla kuchyň a postavila se před něj. Bylo jí teď 27. Registrovaná zdravotní sestra, která pracovala na 2 směny v okresní nemocnici a jela 4 hodiny bez zastávky, protože Jaroslav zavolal a zněl ustaraně. Podívala se mu do očí. Naše životy začaly, protože jsi si o nás dělal starosti. Řekla. Každá z nás je živá a stojí, protože jsi se dostatečně staral, abys zvedl dítě a přijal 5letou holčičku a šel dolů do sklepa s polévkou a dekou. Staral jsi se o nás každý jednotlivý den. Takže nám nemůžeš říkat, abychom si o tebe nedělali starosti. Jaroslav se podíval na ni, pak se podíval na podlahu. Zítra, řekl. Lékařská prohlídka byla v 9 ráno. Nina řídila. Grace seděla v čekárně. Liliana se k nim připojila poté, co jí skončila 1. hodina. Lékař provedl testy. EKG, krevní testy, zátěžový test. S výsledky se vrátil to odpoledne. Mírná angina pectoris, řekla. Zvládnutelná léky a některými změnami životního stylu. Budeme vás chtít monitorovat, ale je léčitelná. Měl jste přijít dříve. Byl jsem zaneprázdněný, řekl Jaroslav. Lékař se podíval na 3 ženy sedící v řadě podél stěny vyšetřovací místnosti. Zaneprázdněný čím? Být tvrdohlavý, řekla Nina. Jaroslav vzal recept. Souhlasil, že se vrátí na kontroly. Souhlasil, že bude brát léky. Když se dostali k autu, Grace mu podala dávkovač léků. Týdenní druh s přihrádkami na každý den. Ty jsi to vzala? Zeptal se Jaroslav. Koupila jsem to minulý týden, řekla Grace. Měla jsem tušení. O 3 měsíce později začala rekonstrukce školy. Audit získal zpronevěřené prostředky a správa je přidělila budově, kam měli jít na prvním místě. Přišli dodavatelé. Nové topné systémy, čerstvá barva, opravené podlahy, fungující rozvody. Liliana sledovala ze své učebny, jak vyměňují topení, které bylo rozbité od listopadu. To odpoledne učila své třeťáky v místnosti, která byla poprvé celou zimu teplá. Grace se vrátila do města. Nebrala korporátní pohovory. Vzala si pozici v právní poradně, kde vyřizovala případy pro lidi, kteří si nemohli dovolit právníky. Volala Jaroslavovi každou neděli večer. Jak léky? Zeptala se. Beru je. Všechny. Gracie. Asi 3 jídla denně. To je něco nového. Nina jezdila domů každý druhý víkend.
Zkontrolovala mu krevní tlak, otevřela dávkovač léků, aby se ujistila, že správné přihrádky jsou prázdné, a pak seděla u kuchyňského stolu a hodinu s ním pila kávu, aniž by moc mluvila. Jaroslav měl ta rána nejraději. Liliana přivedla svou třídu navštívit Jaroslava na jaře. 23áků šlo v řadě s rekonstruovanými chodbami a Liliana je zastavila u školnické komory. Tady pan Mezek pracovával, řekla jim. Staral se o celou tuto budovu. Chlapec v první řadě vzhlédl k Jaroslavovi. Opravdu jste tu bydlel? Nebydlel jsem tu, řekl Jaroslav, ale strávil jsem tu víc času než většina lidí doma. Moje máma říká, že jste hrdina. Jaroslav se vyrýval na Lilianu. Usmívala se. Jsem jen školník, řekl Jaroslav. Opravuji věci. V červnu uspořádala školská rada slavnostní ceremoniál. Jednomyslně odhlasovali, že zrekonstruovanou tělocvičnu pojmenují po Jaroslavovi. Zjistil to, když mu Liliana na nedělní večeři podala pozvánku. Absolutně ne, řekl Jaroslav. Už je rozhodnuto, řekla Liliana. Nechci, aby moje jméno bylo na budově. Je na plaketě, řekla Grace, malá, u dveří. Nechci, aby moje jméno bylo ani na plaketě. Příliš pozdě, řekla Nina. Už to udělali. Slavnostní ceremoniál byl v sobotu ráno. Jaroslav si oblékl svůj tmavě modrý oblek. Tělocvična byla plná, podlaha byla znovu zbroušena a nalakována. Prasklina vyplněna a vyleštěna do hladka. Nové osvětlení, čerstvý nátěr na stěnách. A u hlavního vchodu mosazná plaketa velikosti knihy v pevné vazbě. Tělocvična Jaroslava Mesku. Věnováno muži, který tuto budovu udržel stát. Jaroslav stál před ní a přečetl ji 3krát. Pak se podíval na podlahu tělocvičny a jeho mysl se vrátila k ránu před dávnou dobou. 4:30 ráno. Baterka v ruce. Dítě plačící ve tmě. Otočil se k davu, z nichž většina čekala, až něco řekne. Otevřel pusu, zavřel ji a pak řekl. Děkuji. Nevím, co jiného říct. Děkuji. Dav tleskal. Jaroslav odstoupil od plakety a nechal se obklopit dívkami. A to bylo ono. Nedělní večeře. Kuchyňský stůl se 3 židlemi. Grace v dubové židli, Nina v kovové skládací židli, Liliana v modré dřevěné stoličce. Jaroslav v čele stolu, což vlastně nebylo čelo, protože stůl byl kulatý, ale dívky mu to místo vždy nechávaly. Liliana vařila. Pečené kuře, bramborová kaše, zelené fazolky. Jaroslav si vzal 2 porce, protože Nina ho sledovala a Nina dala jasně najevo, že 2 porce jsou nové minimum. Po večeři Grace umyla nádobí. Nina sušila. Liliana je ukládala. Jaroslav seděl u stolu a sledoval je, jak se pohybují po kuchyni, tak jako to dělali od doby, kdy byly dost staré na to, aby dosáhly na pult. Grace položila poslední talíř do skříně a otočila se. Jsi dnes večer tichý. Vždycky jsem tichý. Tichší než obvykle. Sedla si. O čem přemýšlíš? Jaroslav se podíval na 3 židle. Dubovou z garážového výprodeje, kovovou ze školní jídelny, modrou stoličku, kterou Liliana namalovala, když jí bylo 12. 3 židle, které sbíral jednu po druhé po dlouhou dobu, která uběhla rychleji, než očekával. Podíval se na Grace, pak na Ninu, pak na Lilianu. Jen jsem přemýšlel, řekl. Všechno dopadlo dobře. Grace se usmála. Nina se podívala na svou kávu. Liliana se natáhla přes stůl a položila Jaroslavovi ruku na jeho. Tak seděli chvíli. Nikdo nemluvil. Kuchyňské světlo bzučelo nad hlavou. Ten samý balast, který Jaroslav konečně vyměnil. Venku škola seděla tiše na konci ulice. Světla zhasnutá, mosazná plaketa zachycující poslední paprsky večerního slunce.